Druhá míza. Opravdu zvláštní název kapely. Ale po shlédnutí reportáže uvidíte, že trefný. Doba je taková, že pomalu zase dává lidi dohromady. Vznikají spolky, sdružení, kapely. A lidé si tak chtějí život obohatit o společnou zábavu a zážitky. Byli jsme při tom, když nově vzniknuvší kapela Druhá míza uspořádala první koncert pro uzavřenou společnost. A jak jim to hraje? To už posoudíte sami. Skoro veřejná zkouška. To je název koncertu, který je určen pro uzavřenou společnost. Je to koncert, který je vlastně takovým zahajovacím koncertem vaší nové skupiny, nebo skoro nové skupiny, která má název Druhá míza. No, ano. Naše skupina se tak jmenuje, protože se na nás podívejte. Jsme starý už pardálové a jsme bývalí muzikanti všechno, takže jsme se dali teď dohromady. No a tak jsme si tak říkáme, protože chytáme tu druhou hudební mízu. Jak dlouho tato skupina v tomto složení pracuje? Jak dlouho zkouší? Tak my se známe už víc jak 20 let všichni, ale v tomhle složení s Mirkem hrajeme asi půl roku, zkoušíme. A předtím ještě s klukama tak rok, jednou třeba za týden nebo někdy jednou za měsíc jsme se sešli, ale příchodem Míry to dostalo úplně jiný grády, a takže jsme tady a chceme si to tady dneska před lidmi vlastně vyzkoušet poprvé na ostro. Jakou muziku hrajete? Co zpíváte? Tak hrajeme to, co Míra dokáže zaspívat. To je základ úspěchu. Takže vždycky nejde o to, co zahrajeme, ale spíš to, co kluci zaspívají. Takže hrajeme to, co jsme hrávali něco i dřív, před těmi 20 lety, od Olympiku přes nějaký Turbo, přes Kern, až v současné době jsme začali hrát i slovenské věci, například od Richarda Millera, takže třeba takové Po schodoch a Nebude to lehké, drahá, to si myslím, že nám docela sedí. Objeví se tu i nějaká autorská tvorba? Ne, ještě v tuhle chvíli určitě ne. V tuhle chvíli potřebujeme dát dohromady program aspoň takových 35-40 věcí a teprve pak doufám v budoucnosti, že si něco využijeme, ale zatím ne. Míro, představte nám jednotlivé členy kapely. No tak, tady Jirka, baskytara, to je Jirka Miška, pak klávesák a bicán, který tady ještě nejsou, tak na bicí hraje Ivan Pastorku a na klávesi Honza Kluger. No a já hraju na doprovodnou kytaru a zpívám. Jak dlouho zkoušíte? Kolikrát týdně? No, jednou týdně. Teď jsme to teda udělali jednou týdně, jinak to bylo vždycky jednou za 14 dní, protože jsme všichni jako pracovně vytížený, takže ono to zase nejde tak jako se tomu věnovat zase tak úplně. No, takže teď jsme se dělali jednou týdně, že ve čtvrtek máme zkoušku. No. Kdo dal impuls k tomu, aby tato kapela vznikla a co vás k tomu vlastně přivedlo? Tak já bez Míry s klukama vlastně už chodíme každý čtvrtek, možná 20 let do sauny pravidelně, a protože každý tu historii muzikantskou v sobě měl, tak dlouho jsme o tom mluvili, až jsme prostě se sešli ve zkušebně u Ivana doma. A začali jsme, koupili jsme ještě nějaké vybavení, teď jsme přijali Míru a uvidíme. No. Chcem, aby to bylo jenom takový prostě vypsleně pro zábavu. Jsem jednou poslouchal rozhovor, myslím, s Vojtkem a ten taky říkal, že jako hraje víceméně pro svý přátele, pro okolí, aby z toho měl radost a ne, aby to bylo v podstatě jako povinnost. Takže jednou za týden zkouška a uvidíme, kolikrát měsíčně nějaké vystoupení. Ano, přece jenom ale nějaké sny, nějaké plány jsou před vámi. Dnes první vystoupení, co vás čeká v té další nejbližší době? No tak v nejbližší době nás čeká jedno vystoupení, myslím na sluneční, to jsou nějaké narozeniny. No pak průběžně, co se nabídne, teď zatím říkám, že se nás nejdřív lidi musí poslechnout, jestli vůbec to bude dobrý, jestli to budou chtít poslouchat. No a, ale nechceme zase hrát tolik, jsme říkali tak dvakrát do měsíce, víc určitě ne. No a jinak na tu vlastní tvorbu chcem taky jednou přijít, prostě máme
plno písniček v zásobě vlastních, tak zkusíme, uděláme, uvidíme, jak se to povede, jestli to budou lidi chtít poslouchat. Kdo texty, kdo muziku píše? No, já mám hodně písniček, asi 15 složených, i texty, i hudbu. No a jako musíme něco dělat, no. Jako vy vlastně víte, že jsem tady skládal pro Šlapoleč, jo. No tak chceme udělat taky něco jako s hudbou pořádnou. No, jestli to bude pořádná hudba, nevím. Já doufám, že jo, protože jsme vlastně, všichni jsme muzikanti, kteří hrávali v několika kapelách tady na okrese, takže si myslím, že by se to mohlo povíst. No. Jdou všichni to okolo, bydlej, že na ně jenom hezky usmívá. Kdyby se nesmál, tak ho okamžitě zbydlej, a zej mu kostky za to, že se nedívá. Jak už jste se zmínil, máte za sebou bohatou muzikantskou minulost. Vzpomeňte alespoň na některé kapely, kterými jste vy, muzikanti, prošli. No tak začnu asi u sebe. Takže já jsem vlastně před vojnou hrál v Praze, na vojně jsem hrál ve vojenských kapelách, ale spíš tady na tom okrese. Takže to byl takový orchestr s Váťou Berčem, na druhém jsem hrál asi 2 roky. Potom s Kalamitou, to bylo chvilka, pak z Garde 85, to jsem hrál s Pepíkem Gonzurem a s Honzou Pavelkovým tady. No a pak jsme s Peťou založili Pegas, no a tam jsem vlastně skončil kvůli podnikání. No a v tom Pegasu vlastně po mně přišel tady náš bubeník, který Ivan Pastorku, který hrál vlastně po mně, já nevím, asi 8 let v Pegasu. Předtím, pak když se Pegas rozpadl úplně, tak hrál v Avalonu. A dál pak nevím, ale hrál i má i nějaký rokový takový zájmy, takže má i nějaký takový kapely rokovější. No tady Jirka hrával v Atlantisu s Peťou Vostárkovým, no a náš klávesák hrál v několika kapelách, ale jako název nevím. Omnia, jedna z nich se jmenovala, no, tak asi takhle. Ano, tak jsme trošku zmapovali vaši muzikantskou minulost, ale pojďme se podívat na současnou kapelu, která vznikla tedy na druhou mízu. Hrajete pouze živou muziku, nebo si také jako některé kapely to tak dělají, pracujete s počítačem, nahráváte si některé základy? Tak jak jsem už říkal, snažíme se zahrát to, co kluci zaspívají, a nechcem žádnou elektroniku používat, žádný krabicový bubeníky. Prostě chcem hrát tak, to, co zahrajem, to zahrajem a kluci zaspívají. Takže naživo, tak jak se to před 20 lety hrálo.